Typická hlavně pro Ferrari, jenže v našem případě máme před sebou ještě cennější vůz. Možná si řeknete, co může být cennějšího než plnokrevník z Maranella. Budete se divit? Je to Škodovka. A skutečně, není to žádný aprílový žertík. Škoda nesoucí označení 720 je zřejmě jediným dochovaným provozuschopným prototypem této řady. Vinou politického rozhodnutí se bohužel do výroby nikdy nedostala, ačkoliv byl její vývoj dokončený a první vzorky i odzkoušeny. Tak to měl v 70. letech vypadat nástupce populární tisícovky MB. Délkou 4,30 m je to typický sedan střední třídy. Sportovní střih podporovaly 4 kruhové světlomety a negativní sklon přídě. O důstojný vzhled se postarala elegantně protažená záď. Líbí se vám tvary karoserie? No jak by ne? Na jejím stylu se podepsal věhlasný Ital Design. Spolupráce s Italy přišla sice na 40 milionů korun, ale kromě atraktivní karoserie přinesla i zavedení moderních metod práce. V roce 1969 vzniklo několik prototypů ve 3 karosářských verzích se 2 variantami čelní masky. Právě maska měla rozlišit, o jakou motorovou verzi se jedná. Ta se 4 světlomety byla určena pro benzínový čtyřválec s objemem 1,5 litru. Slabší 1200 měla světlomety jenom 2. Jednoduchá přístrojová deska odpovídala plně poslání prototypu, i když, jak sami vidíte, najdeme tu spoustu prvků, které byly později použity u modelové řady 105-120. Sedadla jsou měkká a pohodlná, a to i vzadu, kde nabízejí nebývalý prostor. Podélně uložený zážehový čtyřválec z lehkých slitin má výkon 87 koní při 5,5 tisících otáčkách. S točivým momentem 125 Nm a 4stupňovou převodovkou rozjede vůz až na rychlost kolem 150 km/h. Všechna kola byla nezávisle zavěšena na trojúhelníkových ramenech a odpružena vinutými pružinami a teleskopickými tlumiči. Vpředu byl vůz vybaven kotoučovými, vzadu bubnovými brzdami. Díky měkkému pérování se v zatáčkách schutí naklání. V porovnání s dnešními automobily jde řízení ztěžka a navíc je i hodně nepřesné. Za jízdy je neustále třeba korigovat. Pro vůz byla připravena bohatá doplňková výbava jako ABS, klimatizace, automatická převodovka, kotoučové brzdy na zadní nápravě a dokonce se uvažovalo i o vzduchovém pérování. Na 720 je patrné, že vznikala z nadšení jejich tvůrců, kteří pracovali na úplně novém automobilu, zcela odlišném, než byla dosavadní tisícovka. Dokázali, že bychom byli schopni přijít s autem tehdy světové úrovně. Výsledků se ale bohužel nedočkali. Záhadou zůstává, jak se tento vzácný exemplář podařilo tehdy zachránit a dostat z depozitáře. Ať už to bylo jakkoliv, v každém případě patří všem, kteří se na tom podíleli, velký dík.